a mizí. Ještě na chvíli zkus se nadechnout, pomalu dlaně nás bolí, naši výhra tu nám nevezmou. U nás jsou body drahý zboží, modrá smršť tu těžko ubráníš. Marně by znovu karty rozdál, ty esa nesypeme z rukávů. Trénink vždycky má nějaký smysl, jo? Je jasný, že tak, jak to začíná od náboru B, tak v podstatě tohleto družstvo má nejmín toho fotbalu, má tam nejvíc pohybových prvků a tak dále. A postupně ten fotbal se zařazuje podle toho, jak ty děcka postupují do těch vyšších družstev, no, náboru A a těch předpřípravy. Takže zhruba dá se říct, ty čtyři družstva, které jsou hodnoceny jako nehrající družstva, mají kolem těch 15 dětí, některý víc, některý míň, takže můžeme říct, kolem těch 60 dětí je aktivních. To je taková specialita SK Líšeň, to je ten interní turnaj. My prakticky děláme jenom jeden oficiální, letos to nevyšlo ani na jeden, protože až zeženeme nějakou halu nebo něco podobného, tak se bude dělat i ten oficiální. Ale tady ty interní provádíme každý měsíc, jednou minimálně, někdy dvakrát. Jo? Takže je to pro ně dobrý, že nikdo na ně nějak zvlášť tady nekřičí, hrají si sem svůj fotbálek a učí se to takhle postupně. Líšeň jedeme, Líšeň, my chceme gol. Líšeň jedeme, Líšeň, my chceme gol. Líšeň jedeme, Líšeň, my chceme gol. Co tady nejvíc chybí, je skutečně velká hala. Toto je pro ty Mrňousky jakž takž, ale v momentě, jak se tam přijde 30 děcek, tak už je problém i s těma maléma. Jo? My využíváme tamhle ten prostor ještě, když tady je ten hlavní trénink a v tom vedlejším prostoru máme třeba, ale zase to záleží na trenérech. Jo? Pokud je dostatek dospěláků, tak to můžeme takhle rozdělit. Pokud ne, tak musíme odtrénovat tady s těma 30 dětskama. Takže nejvíc, co nás tíží, je ta velká hala. Jinak hřiště k dispozici máme, tady umělou trávu v tom areálu SK Líšeň a jinak se buduje hřiště pro mládež v Mariánském údolí. Uvažujeme tady na rozšíření té orlovny, protože vedle sousedí nějaká ta efeta. Jo? A oni se mají stěhovat do sídliště, kde mají jednu budovu. Tím pádem by se uvolnila i ta zahrada a to by tak odpovídalo tomu prostoru, kde by se mohla postavit ta hala, jo? Že rozměrově by to bylo ideální, kdyby tam vznikla a tím pádem tady by byl část tréninkový a tam by se hrály ty turnaje a tyhle ty tréninky těch větších, protože tady toto pro ty dorostence třeba nebo starší žáky už vlastně není. Jo?